Takže čus, vítám vás u dalšího videa a v tomhletom videu vám řeknu nějaký malý informace. Tohle video bude hodně krátký. No a první informace je, že nebudu natáčet tak často, protože nemám tak nějak hodně nápadů a navíc tenhle kanál je založený spíš jenom na vlogy. Omlouvám se, že nedávám do pozadí hudbu a takovýhle věci. Moc ty videa neupravuju, ale prostě jsou to vlogy a zkazilo by to tu prostě vlogovou atmosféru. A navíc, když tam dám nějakou písničku do pozadí, tak to hrozně moc spíš vůbec se to nenačte to video a prostě nakonec to video ani na ten YouTube nedá. No a další věc, už se začala točit vajny a v těch vajnů bude buď moje druhý já, což je Drsňák Tonda. Teď zrovna nevím, kde mám ty jeho vychytávky, je to Drsňák Tonda, prostě největší Drsňák Tonda. A je to prostě Drsňák. Teď ještě vám chci říct, že nebudu natáčet tak často sám, budu spíš s různýma kámošema a tak. Protože jednoduše mě samotného natáčet nebaví. Teď na chvíli dám střih a prostě střih. Počkejte. Kurva. No nic, střih nebude. Když jsem zjistil, že ani nevím, na co ho dávám ten střih. Ještě bych vám chtěl říct, číte, já vyženu jenom psa, to je chvilka. Jsem zpět. A jenom vás chci ještě upozornit, že Drsňák Tonda rád kouří a jen abyste si nemysleli, je to falešný cigáro, já kouřit nechci nikdy. A tohle by bylo pro tohle video všechno a čus.